Krásný večer. Já tohle video natáčím v době valentýnského večera. Natáčím ho právě 14.2. večer. Což je večer, kdy se řada dvojic schází, aby společně oslavili společnou lásku. A ulice jsou zaplaveny srdíčky a celý ten únor se tak jako prozáří srdíčkově. No ale mně je jasné, že tak jako se někteří radují, že společně oslavují, tak to současně vytváří docela tlak na řadu dalších, kteří třeba nemají s kým slavit, a nebo pokud ten jejich vztah není úplně růžový a nějak to v něm skřípe. Takže podobně jako Vánoce je to svátek, který může být velmi silný, velmi krásný, ale může být i takovým upozorněním na to, pokud v našem životě něco chybí. A já, co se týká Valentína, myslím si, že pro řadu z nás, kdo jsme s touhle tradicí úplně nevyrostli a do našeho života přišla až o něco později, tak tomu pochopitelně nemáme třeba tak silný vztah jako k Vánocům. Ale je to něco, co vstoupilo do naší společnosti a za mě je to nádherný svátek, který nám připomíná téma lásky. A třeba do školy, kam chodí kluci, tak Valentýnka taky slaví a obdarovávají se učitelé. A často děti vyrobí i něco pro rodiče, takže za mě je určitě krásný si připomenout, že to není jenom o té romantické lásce ve dvou, ale že to je o lásce jako takové, o lásce ke komukoliv a o láskyplném obdarování a nebo i láskyplném obdarování se. A to může být právě i obdarování sebe ve smyslu láskyplného přístupu k sobě, nebo taková oslava se sebou. A takže jsem chtěla vnést tu myšlenku, že pokud Valentín pro někoho, samozřejmě spousta lidí ho zkrátka ignoruje, ale svým způsobem se nedá úplně si nevšimnout, minimálně pokud bydlíte v nějaké civilizaci, že se tak jako valentýnsky ošatí a že se to hemší více srdíčky v květinářstvích a v obchodech s bonbony a všude možně. A tak pro ty z vás, kdo třeba vnímáte, že jste smutní z toho, že nemáte s kým slavit, anebo že vlastně nejste naladění, i když třeba máte partnera, tak nejste naladění slavit, anebo si říkáte, no, Valentín, taková jako zbytečná americká tradice, ale pozor, musím říct tady pozor všem mužům, a přestože si tohle můžete říkat, tak vaše žena určitě bude ráda, když ji nějakým způsobem obdarujete, když se na ní vzpomenete, když ji přinesete kytku nebo čokoládu, může to být i takhle jednoduché a jako okoukané, jako květina nebo čokoláda. Si vzpomínám na vtip takové jedné ženy, která si dělala právě legraci a říká, no Valentín, takový trapný svátek, ale běda, jestli nepřinese tu kytku. Takže tohle je takový upozornění, zejména pro muže. Já si myslím, že muži naopak citliví úplně nejsou, když by na ně třeba partnerky zapomněly s nějakým láskyplným dárečkem. Ale pokud jsi muž a máš partnerku, tak určitě padne na úrodnou půdu, když tam nějaké takové gesto lásky přijde, i kdyby to bylo ve formě nějaké hezké zprávy, nebo klidně i vzkazu, který je napsaný na lísteček a který strčíš někam pod polštář nebo do kabelky a dáš jí tam pár slov o tom, jak je jedinečná, jaký máš rád. A pokud možno, aby to bylo i něco specifického, nejenom v obecné rovině, si krásná, miluju tě, to je taky fajn, ale když je to něco šité na míru té ženě, tak je to určitě moc krásný dárek. Jo, taky nedoporučuju vzkazy typu miluju tě, protože jsi úžasná matka našich dětí. Jo, to není úplně nejromantičtější vzkaz pro ženu, i když je to nepochybně krásné ocenění a třeba i upřímné a od srdce.
Ale mělo by to být něco o tom, jak ona je jedinečná, jak ona je nádherná, jak ona je zářivá, něco, co je specifické pro ní. No a pro ty z vás, kdo toho partnera nemáte, tak nevím, nakolik se pro vás aktivovalo téma lásky, co se týká Valentýna. Klidně napište do komentářů, ať už teď v přímém vysílání nebo něco později, jestli je pro vás ten svátek svatého Valentýna živý, jestli je to něco, co vnímáte, nebo co jde tak nějak úplně mimo vás, jestli je to něco, co ve vás otevírá nějaké emoce, a nebo ne, a jestli ho vůbec nějak slavíte, a jak, a nebo ne. Ale pokud patříte mezi ty, kdo si vlastně díky tomu, že je Valentín, uvědomují, že vám třeba v životě chybí nějaké to láskyplné propojení, ať už s partnerem, s partnerkou, nebo i třeba s dalšími lidmi, tak to vemte i jako takový wake-up call, takové probuzení. Aha, já si přeju víc lásky v životě. Jo? To, když někde zacítíme tu bolest nad tím, že nám něco chybí, že něco není, tak je velmi hezké a užitečné to vzít i jako takové pošťouchnutí a uvědomění, které může vést k dalším krokům. No a za mě nejbezpečnější a nejzaručenější způsob, jak prožívat v životě víc lásky, je víc lásky dávat. A to funguje vždycky. Vemte si, jak třeba moc milujeme svoje děti. Ono je to do obrovské míry spojené s tím, že my jim věnujeme tolik bezpodmínečné péče. Jo, od malička oni se narodí a my o ně zkrátka pečujeme, staráme se o ně, investujeme do nich svou energii, svůj čas i svoje peníze samozřejmě. A velmi, velmi mnoho jim dáváme a vlastně nečekáme, že oni se nám začnou nějak odměňovat. Oni se nám odměňují tou svojí přítomností. A co je ale právě taky zajímavé a takové třeba až úsměvné, že ta láska se může vytvářet i k předmětům. Určitě si dokážete vybavit třeba nějakého muže, který miluje svoje auto a láskyplně pečuje o svoje auto. Jo? To jsou takový to, jak ho leští, jak tam nikde není ani smetíčko, jak ho opatrně zavírá, aby se neobouchaly dveře, jo? Když to tak jako přeženu. A tady je taky přímá úměra. Čím víc péče on dá do toho vozu, a tím víc ho má pak ještě rád. Takže ono to platí nejenom o lidech, ale i o věcech. Nepochybně to platí i o domácích mazlíčcích, pejsci, kočičky, králíčci a další a další. A jak už jsem říkala, to, že investujeme do někoho nebo něčeho svou pozornost a lásku, je nádherný způsob, jak tu lásku v sobě probudit a v sobě cítit. A naopak to ale neplatí. To, že nás někdo miluje, ještě vůbec neznamená, že my tu lásku cítíme. Určitě si dokážete představit, kolik lidí běhá po světě a jsou milováni svými blízkými, svými partnery, svými rodiči, svými přáteli. Nebo když to vezmu do kontextu, já nevím, hvězd známých osobností, tak jsou milováni svými fanoušky například. A to vůbec není žádná garance k tomu, že budou šťastní a že se milováni cítit budou. Pokud je tam ta stopka, že k sobě lásku nepustím. A určitě teďka vnímáte, že je spousta, spousta lidí, kteří jsou velmi milováni, které třeba i vy vnímáte jako úžasné. A oni si tak vůbec, ale vůbec nemusí připadat. A třeba se dokonce trápí osamělostí, protože k sobě tu lásku druhých nepustí. Takže to, že prožívám lásku, není ani tak o tom, že mě někdo miluje, ale je to v první řadě o tom, že já někoho miluju, že já tu lásku dávám, že ji projevuju skrz láskyplná gesta. Jo? I kdyby to byl, jak jsem říkala, ten pejsek nebo kočička, a zkrátka i tahle domácí zvířátka velmi reagují, nebo rostliny, jo? Velmi reagují na naší láskyplnou péči. A když se jim
od srdce věnujeme, když jim dáváme svou pozornost, když jim dáváme svou laskavost, když se o ně staráme, tak oni nám ten cit zpravidla vrací. Ale my je nemilujeme a nepečujeme o ně z nějakého vypočítavého důvodu, aby se nám něco vrátilo. Takže to je ta nejsilnější cesta lásky. A to je ve výsledku i ta skutečná cesta k radosti a naplnění, že úplně nehledáme, co by jsme mohli dostat, nebo se nedíváme na to, co nám chybí a co nám někdo nedává, ale naopak naše pozornost patří tomu, co my můžeme udělat, jak my můžeme někoho obdarovat, jak my můžeme o někoho pečovat. A to je to, co nás dostává do plynutí lásky. Tak to je moje valentýnská inspirace pro vás. Jinak, když je téma o lásce a vztazích, tak moje pracovní doména je oblast lásky, vztahů a intimity. A teď v únoru a březnu máme takový posílený režim retreatů pro páry, což jsou víkendové kurzy zaměřené právě na posílení lásky ve vztahu. Což neznamená, že by na kurz jezdili jenom dvojice, které jsou jak dvě hrdličky. Takové dvojice jezdí, ale jezdí tam právě i spousta dvojic, které naopak cítí, že potřebují v tom vztahu mnohé vylepšit anebo doslova vztah zachránit. A takže pokud cítíte, že byste chtěli takovou vzpruhu a nebo třeba i pokus o záchranu vašeho vztahu, vašeho manželství, tak retreat pro páry je nepochybně místem, kde spoustu věcí pochopíte, kde vám spousta věcí zacvakne, kde třeba i uvidíte zpětně, co v tom vztahu se někde pokazilo, nebo co jste jeden a druhý vnímali, takže jste si ani nerozuměli. No a současně procházíte zkušenosti, které vás velmi, velmi zbližují, krok za krokem. Takže můžete během jednoho jediného víkendu zažít opravdu obrat o 180 stupňů v tom, jak se ve vztahu cítíte. Jsou to kurzy, které pořádám spolu se svým kolegou už od roku 2005. Takže těma kurzama prošly tisícovky lidí a spousta účastníků nám chodí právě na doporučení, na osobní doporučení těch, kdo tam byli. Takže to určitě chci dát i do centra vaší pozornosti, pokud chcete nějakým způsobem vylepšit váš vztah, zachránit váš vztah, anebo jenom tak jako počechrat a rozvinout. Tak je to určitě retreat pro páry. A když mluvím o retreatu, tak vím také, že spousta lidí buď to nemá s kým by na kurz přijela a přeje si to. A ať už je to tak, že nemá žádného partnera, anebo že tam partner je, ale prostě se o takové věci nezajímá. A tak tady mám pak pozvánku pro ženy. A to je kurz Láska je tvůj zdroj, který teď pořádám už jenom jednou do roka. A ten na rozdíl od retreatu není fyzický, respektive ten retreat je fyzický, živý kurz, kam můžete přijet, ale na konci února ho i vysíláme jako virtuální retreat, takže na konci února je i šance zapojit se z domova, což je levnější, což je praktičtější pro ty, kdo třeba máte děti a nemáte je úplně kam odložit. Takže to je retreat pro páry virtuální. Ale to, o čem teďka chci mluvit, Láska je tvůj zdroj, to je kurz pro ženy, které chtějí posílit lásku ve svém životě. A jeden z motivů, proč jsem tenhle kurz před, tuším, 3 lety, no, teď už to bude před 3 lety, vysílala poprvé, bylo to, že se na mě obracely ženy a říkali, my chceme zlepšit vztah, ale ten můj partner nechce vůbec nic dělat. Co mám dělat? A tak jsem si říkala, OK, takže to ale není všechno ztracené, protože je řada věcí, které můžeme udělat my ženy, abychom zlepšili vztah. A pozor, není to ani tak práce na vztahu s tím mužem, ale je to práce na vztahu k sobě. A Láska je tvůj zdroj je online program, který je zaměřený na to, abychom se láskyplně ukotvili v sobě, abychom láskyplně spočinuli v sobě. A tohle je pro nás velmi přirozené,
ale to jsme se v životě odtrénovali. Jo? Často právě skrz výchovu, skrz to, co jsme slyšeli od rodičů, co jsme prožívali v životě, tak jsme si ukotvili vzorce, které jsou plné kritiky vůči sobě, které jsou plné myšlenek. Nejseš dost dobrá, nemůžeš si odpočinout, nemůžeš si to dovolit, na tohle nemáš, tohle nemůžeš žádat, tohle si pokazila a tak dále a tak dále. A protože tyhle věty víceméně patřily do takového výchovného trendu a určité doby a svým způsobem se předávají dodnes i na další generace, tak tohle známe minimálně z doslechu všichni z nás a je velmi, velmi důležité, abychom ty kritické hlasy vůči sobě nahradili, abychom je nahradili laskavostí, abychom je nahradili úctou k sobě, abychom s láskou a pozorností dokázali naslouchat svým vlastním pocitům a svým vlastním potřebám. A o tom všem je kurz Láska je tvůj zdroj a já ženy vedu nejenom skrz informace, ale i skrz prožitek. A takže ten kurz doprovází jak informační videa nebo jako kontext, tak praktické kroky a současně meditace. Každý týden se tam otevře meditace, video s praktickými úkoly a takové výkladové video. A pak taky každý týden odpovídám ženám na jejich dotazy. A je to velmi krásná cesta, několika týdení. Ten kurz je koncipovaný na jeden měsíc, nebo 4 až 5 týdnů. Ale teď ho máme tak, že tam je pak ještě jeden takový integrační měsíc jako k tomu navíc, protože ty kroky, které ženy podnikají, jsou někdy silné a některé zkrátka potřebují víc času na integraci. Díváme se tam i na vztah s maminkou, který je pro nás a naše ženství velmi určující a který také pro mnoho žen byl velmi bolavý. Jo, a je tam něco v tom stylu, no hlavně nechci být jako máma. A to jsme na dobré cestě, abychom se pozorovali potom v průběhu životě, že velmi často jednáme jako máma, i když nechceme. A takže vůbec vypořádat se ve vztahu s maminkou nebo i s tátou, tak to je pro nás obrovsky, obrovsky důležité, abychom tam získali klid, mír, přijetí a lásku a úctu k těm rodičům, ať už byli jakýkoliv. A přestože vím, že někomu tohle připadá jak utopie, tak současně vím, že je to možné. A potkala už jsem spoustu lidí, kteří měli velmi, velmi složitý vztah s rodiči a dokázali to v sobě měnit, aniž by ty rodiče museli nějak postrkovat a poučovat a tak dále. Tak o tom všem je Láska je tvůj zdroj. Je to obrovsky silná zkušenost, která začíná opět 3.3. A pokud to, co slyšíš, ti dává smysl, tak tě ze srdce zvu se do toho kurzu zapojit. A teď navíc ještě máme jeden týden valentýnských slev a do těch valentýnských slev jsem zařadila i retreat pro páry virtuálně i Láska je tvůj zdroj. Takže pokud je to něco, co tě zajímá, běž to prozkoumat na můj web denisapalečková.cz a moc, moc ráda tě budu provázet. Tak já doufám, že jsem i tímhle povídáním vdechla trochu světla a lásky do vašeho večera nebo do vašeho dne a také inspirace, kudy k té lásce, jak se k ní dostat, jak ji mít v životě víc, protože jediná cesta je, že dovolíme, aby ta láska byla naší součástí, aby skrz nás proudila. A to, že druhé obdarováváme lásky plným slovem, lásky plným činem, to je zaručená cesta, jak lásku ve svém životě můžeme prožívat. No a jde nám to o to líp, o co laskavěji se dokážeme chovat k sobě. Protože když sama jsem k sobě kritická, když sama sebe nemám ráda, když nemám ráda, co cítím, když nemám ráda, jak vypadám, tak zkrátka moje pozornost je spotřebovaná tím, že se dívám sama na sebe a že kritizuju sama sebe. Takže ta laskavost, když v nás se
rozvine a zabydlí, tak to je to, co nám s obrovskou silou umožňuje tu lásku pak předávat i dál a tím pádem prožívat. A pak máte pocit, že všichni jsou úžasní. To znáte, ne? Že často v takových těch stavech, kdy jste třeba čerstvě zamilovaný, tak máte pocit, že svět je krásný, každý je milej. No to je proto, že váma proudí láska a tím pádem i vidíte lásku kolem sebe a produkujete lásky plné reakce kolem sebe. Takže přeju vám hodně lásky v sobě samotných, ve vašich životech, ve vašich vztazích. Mějte se krásně.